Herečka Hana Kvapilová, narozená 29. listopadu 1860 pod jménem Johana Kubešová, se stala opravdu legendární postavou v našem Národním divadle. František Xaver Šalda o ní napsal: byla zušlechtitelkou našeho jeviště. Byla kulturní duch. Chtěla být i učitelkou, ale osud rozhodl jinak. Hrála u ochotníků, její otec také ochotnicky režíroval. Dostává se do Švandovy divadelní společnosti, kam ji především získal Edvard Vojan, a tam také upoutává jako Ofélie Marie Stuartovna Nora. To už se později proslavila v Národním divadle. Umělecky zde formovala především Eliška Pešková. Po dvouleté plodné profesionální dráze přichází talentovaná i osobitá herečka v roce 1888 do našeho Národního divadla, kde se po sňatku s Jaroslavem Kvapilem v roce 1894 vpisuje do širokého diváckého povědomí jako Hana Kvapilová. Velice promýšleným, citově zaujatým způsobem se stává skutečně moderní herečkou, interpretkou velkých rolí světového i domácího repertoáru. Její psychologický realismus ozvláštňuje i prohlubuje postavy, jako jsou například Máša, Rosalinda, Titánie, Markéta, Nora. Z našich jsou to například princezna Pampeliška, kterou pro ně napsal Jaroslav Kvapil, Magdalena Dobromila Retigová, kterou pro ně vytvořil Alojz Jirásek, Mahulena a jiné. Původním hrám hrála celkem 111 postav. V Národním divadle otevírala Hana Kvapilová svým citlivým projevem cestu do světa. Její životní pouť se předčasně uzavřela 8. dubna 1907.